Čau. Kdo z vás si vzpomene, dělal jsem unboxing na tuhletu peněženku, ke které mám malou výčitku a na tuhletu dokladovku. Ta je boží. Ta je absolutně fantastická. Nebyla to placená spolupráce. Mohla to být placená spolupráce, ale nebyla. Já jsem si tyhle ty dvě věci rád koupil. Mám z nich radost. Jsem s nima spokojený. Jakou tady mám výčitku? Já najdu nějaký dvě karty a ukážu vám, co mě trápí. V tu chvilku, kdy tady budu mít jednu kartu, jsem OK, žádný problém. Jsem OK, žádný problém. Jsem OK, žádný problém. Ale v tu chvilku, kdy jsem nadzpu tři karty <těk> a zamanu si, že vytáhnu tuhle. tak je to hrozně nepohodlný. Prostě sorry, je to hrozně nepohodlný. A to i takhle. Ta karta pod brání vytažení té karty nad. Takže tady jsem v klidu. Poda. Tady. A já se s tím musím trošičku zhádat. peněženka eh, potřebuje trošku vytahat. OK? Potřebuje být taková jako trošičku jako tvoje bejvalá, jo? Třeba je to na ní zapracovat. Pak to nebude žádný problém. Prostě si s tím už musíš vyhrát. Jinak výborný. Ta peněženka je fenomenální. Další věc. Nenad způsobem moc hotovosti. Tady opravdu víc cením tady tenhle ten pružinkový systém, který mi nabízí Bushman a ostatní ostatní značky, jiné značky. To je úplně fuk, jo, se tady o Nivasaža. Dokladovku, tu miluju. Nebudu vám ukazovat čísla svých dokladů a tak, nechce se mi to prostě maskovat. Dokladovka je boží tenká, hele, mám tam zbroják, řidičák, pojišťovnu, občanku, mám tam průkazy zbraní, mám tam malý techničák. Teď už vlastně jenom techničák. Absolutně fenomenální. Absolutně, absolutně boží. Absolutně boží. A mě přišel balíček, mně přišla obálečka a já totálně nevím, co v ní je. Tohleto video není spolupráce. Mě prostě z Nivasaža poslali balíček, předpokládám, že to je něco ve stylu. Majku díky, bylo to dobrý video, není tady žádný vzkaz, nic, já netuším, co to je. Děláte si ze mě půdel. Wow, ne, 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 wow, hej, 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 Okej Okej OK, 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 niva saža, niva saža. Ova dva palce na hodou. wow, boží, tyjo, takže malá dolarovka, úplně jako kdyby slyšeli, co říkám, Já, oni to vlastně slyšeli, že, když to bylo na videu, OK. <laughs> jako, v pohodě, proč ne? Ukaž se. Kapsička na vozejček, na vozejček, teda um, na mincičku do nákupního vozíku, pro nákupní vozík. Wow, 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 ej, děkuju. Nejvasaža, díky, ej. Ty jo, to je hustý. OK, tady je taky prostor. Tady taky. Supeš, supeš, absolutně boží. OK, pojďme si vyzkoušet, jak moc to bude potřebovat vytahat. <laughs> Já nosím tři karty. Ukaž se. Jedna, dvě, tři, kteroukoliv budu chtít. Nice. Nice. Za tu šířku je to trošičku pohodlnější. Jo, tak ale toto je mazec. Hej, ještě jednou díky moc. Děkuju Nivasaža za tenhle ten dárek. Fakt to není zaplacený, není to domluvený. Já jsem byl v Řecku na Dovči a přišla mě zpráva ze zásilkovny, že převzali můj balíček na doručení. Já říkám, ty je balíček, já jsem si nic neobjednával, když jsem odjížděl teďka na dovoleno. Nivasaža vám něco poslali. Ještě malý srovnání, velikost, což je jako důležitá věc. Můj velmi oblíbený Bushman, který jsem dostal od Sony. Niva kousek menší, o kousíček menší, o kousíček uší, což pružinkou. To je hustý. Hej, normálně, a teď já nevím, jestli to... tady se mě líbí obrovský jedna věc. Ta pružina, to těleso té pružiny je přes celý, což tady není. Jo, to těleso té pružiny je tady mnohem, mnohem delší, nebo mnohem, o kousek delší, ale tím je to přes celou peněženku. Tady to končí takhle, tady je slepej rožek, OK, tady je to prostě přes celý, což je pecka. To znamená jednu věc, jako ono je dobrý na tom tohle. Ty to můžeš chytit, hlá, hop, point, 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 chápeš? A když ti to bude vyhovovat, Můžeš si to prohodit. Můžeš to hodit takhle. Jo? Srovnat, zavřít. Můžeš to mít tak, nebo z druhé strany. To je absolutně, totálně na tobě, jak ty si to rozmyslíš. Já mám dolarovky svým způsobem rád, je to velmi starý formát používání peněženky. A dolarovka má tu výhodu, že má všechno i hned dostupný. Toto je boží, Jo děkuju, obrovský děkuju, takže se těším až dolarovka s, s dokladovkou budou tak hezky zapatinovaný, jak je zapatinovaná ta bušmenovka a bude to mít takovou tu svoji osobitost, ten svůj ráz, ten svůj styl, za tohle to fakt moc děkuju. To to prostě hrozně spravilo náladu, já jsem si říkal, že jako, že by se to moc hodilo. Mít to takhle jako a Mám to no Děkuji, neskutečně cením ty Omlouvám se, prolezl jsem všechny tyhle ty papírky A ještě že jsem to udělal Protože jeden z nich Je otevírací Hej a pojď Vážený Majku Godvine Děkujeme za nákup na našem e-shopu Nivasaža Zároveň velice děkujeme za hezké video o našich produktech abyste neměl handicap při přenosu 70 k <laughs> Zasiláme vám další produkt z nabídky, který by mohl sadu zkompletovat. Přijměte to jako dárek od nás. S pozdravem tým Nivasaža PS. Ale mohla by být. V případě, že jste měl nějakou konkrétní představu, napište nám e-mail. Případně do zprávy na Faceu. Ej, parto z Nivasaža. Týme z Nivasaža. Ještě jednou díky. Rád napíšu, ale mohla by být, jo to jsou borci, to jsou borci, hej, určitě napíšu, určitě se ozvu. A já se tak cítím jak malý Jupin. Normálně se tak cítím jak malý děcko, jsem úplně nadšený. Mám mega radost. <těk> Takže díky a čau, čau, čau. Připím. Tak jo, no, tak zase pro změnu tahle ta u mě nemá využití, tak půjde za někým na streamu. OK? Dnešní top dono. Peněženka Niva sažá, Kožená, ručně šitá, český výrobek. Niva sažá, ještě jednou děkuju. Moc si toho vážím, neskutečně to cením. A vy všichni ostatní. Odkaz máte dole v papisku pod videem. Tak ho čekněte. A na YouTube budejte odběr, like, sdílejte tohleto video. Budu za to mega happy. Přijďte za náma live na stream, na Twitch, pokecat Ten nepořádek neřešte. Tak jsem přijel zdovolené. A šel jsem hned na unboxing, jo? A co ještě? Četněte mi kofí. Nemám spolupráce, sem tam dostanu dárek a moc si toho vážím, takže vaše podpora mi udělá velkou radost. Mějte se krásně, čau, čau, čau.